se do toho auta. Ještě přes ten pařez. Tam takový, co? To máš zadní. Ty máš zadní tak dělají? Ještě jednou, aby se neteklo. Stáhne, no. To nevycouvá. Vycouvá. No, ale bude úplně... Nemyslíš, zvládne to táta? Když to bohato, tak se umítá. Stáhne těma největšíma sračkama. A ty hlavně pokud nedáš pátečku. Ty vole. Dám na to zase co. Tady můžeš tě projel ty největší stračky ve šlukovně. Tady je nějaký jiné auto. Tady je nějaký auto, víš?